Krásný den ze Zlínského útulku, léto už dorazilo i k nám a to by bylo, abychom také nešli honit parádu. I na útulkové pejsky čekalo stříhání a holení, tak aby pro ně bylo parné léto co nejsnesitelnější. Ty z vás, kteří jsou letošní leto postaveni před rozhodnutím, kam s pejskem po dobu dovolené, připomínáme, že v rámci Zlínského útulku na Vršavě funguje i psí hotel. Kdo chce mít pejska tady přes léto na hotelu, určitě by měl dopředu zavolat, aby byl ten termín volný. Jinak je velmi důležité očkování, nesmí mít nějaké závažné onemocnění. Každý pejsek má svůj kotec, který se skládá ze dvou částí. Vevnitř má dřevěnou podestu, madračku. Samozřejmě je dobré, když majitel přinese i nějakou deku nebo hračku, na kterou je zvyklý. Jinak cena hotelu se pohybuje od 180 korun dle velikosti kosti psa. Pejsci to tady u nás samozřejmě zvládají naprosto parádně, přeci jen zkušeností je tu u odborného personálu na rozdávání. No a pro ty z vás, kteří jste si zvykli k nám chodit venčit pejsky, máme jednu dobrou zprávu. V rámci letního provozu budete mít teď více možností. Letní provoz už začal 1. června, to znamená návštěvní hodiny jsou prodlouženy do 5 hodin, takže zájemci, kteří chcou navštívit útulek, mohou v klasické návštěvní dny od 2 do 5. Zlínský útulek má pro vás i tip na zajímavý dárek. Ve spolupráci se studenty Baťovy univerzity jsme totiž nechali vyrobit speciální tašky se zvířecím motivem. Za rovnou 100 korun si je tady u nás můžete pořídit a podpořit tak psy a kočky bezdomova. Peníze totiž poputují přímo na nákup krmiva. Tak a teď už pojďme na naše chlupáče, kteří se vám chtějí předvést. Máme tady třeba Karla. Ten byl k nám přivezený 22. května a jde o křížence teriéra dlouhé srsti, který byl plný klíšťat, takže se zřejmě toulal dlouho. Byl nalezený na Kudlově a má modrý obojek z kamínky. Jeho věk odhadujeme tak okolo 8 let. Je přítulný a velmi hodný. Maxim byl nalezený 28. května na ulici Tyršova v Malenovicích a taky o něj nikdo neprojevil zájem. Jde o křížence střední velikosti, asi rok starého. Měl na sobě červený obojek se šátkem. Neznáte ho nikdo? Je tu s námi i Ela, to je menší labradorka, která je velmi hodná a přítulná. Ve svém věku velmi dobře zvládá vycházky a určitě by byla výbornou společnicí na výlety. Je kastrovaná, takže by mohla být i s druhým psem. Fenky moc jako kamarádky nebere, byla by určitě vhodná do rodiny, kde by byla středem pozornosti. Stejně tak i Oliver, to je velmi mladý a akční pes. Určitě by to chtělo, aby v něm někdo podporoval poslušnost, chodil s ním třeba na cvičák. Je zvyklý být i s Fenkou, byl by vhodný do bytu nebo do domu se zahradou, ale se spaním doma. Na útulku už čeká rok a půl, přitom je při venčení velmi oblíbený. Pišta je 5letý mohutný německý ovčák, který váží dobrých 37 kg a je velmi vitální a vhodný na hlídání rodinného domu nebo firmy. Umí dobře zaštěkat a přitom je k lidem přátelský a rád si přijde pro pohlazení. Rozhodně je vhodný na venkovní umístění, protože má hustou srst a je poznat, že mu horko nedělá dobře. Je tady u nás také Labin. Tomu zemřel bohužel páníček a nebyl nikdo, kdo by se o něj dokázal postarat a nějakou dobu ho chodívala krmit sousedka. Hledáme pro něj nový domov, kde se bude moci pohybovat po zahradě a jelikož je to starší pán, určitě uvítá i teplý pelíšek u někoho doma. Je to velmi hodný a velmi vděčný pes. No a ukázat vám chceme i Sáru, tato Fenka už má za sebou 2 pány. Vrátili je nám ji z důvodu, že se údajně Fenka nafixovala jen na paní a tu také chránila, což v rodině s dětmi nebylo možné. Tudíž bychom pro Sárinko chtěli najít domov, kde by byla pokud možno s jedním člověkem, který je už doma a mohl by se věnovat jen jí. Základy poslušnosti zvládá velmi dobře a je zvyklá být v bytě. Musí dostat léky na epilepsii, ale ty nejsou finančně náročné. Sára je vykastrovaná a má 4 roky. Červnové němé tváře končí, přejeme vám krásné prázdniny, no a hned po prázdninách už se na vás opět těšíme. Tak na viděnou.